Barevné listí, sichravé počasí a pouštění draků značí neúprosný nástup podzimu. Jak pro děti, tak mnohdy i pro dospělé nastává ideální období k tomu si doma sednout a papírového draka si vyrobit, případně si nějakého koupit a hodá s ním do vzduchu. Kdysi papíroví draci sloužili jak kryze praktickým účelům, kdysi je farmáři vypouštěli nad pole a sloužili tak jako u nás strašáci, tak k těm duchovním a náboženským. V poslední době čím dál populárnější drakiády baví malé i velké. Josefovská drakiáda je již tradiční akcí, kterou pro své obyvatele připravuje vedení obce. Tak dneska tady pořádáme drakiádu, je to prakticky už tradiční záležitost. Zahájení té podzimní sezóny a opékáme tady špekáčky, děcka pouští draky. Dneska je krásné počasí, to jak poslední snad 2-3 roky, větr moc nefouká, ale samozřejmě nějací draci tady poletují, pravděpodobně tatínek pár tratinků si draka odnese, ale důležité je samozřejmě to, že se všichni sejdou a pobaví se a tak, jak u nás bývá zvykem, tak se všichni scházejí až trochu později, takže lidi přišli a to je pěkné. I přesto, že příliš nefoukalo, ovládlo pár létajících draků 4. říjnovou sobotu nebe nad josefovským fotbalovým hřištěm. Po trávě tak s entuziasmem běhali děti i jejich rodiče. Je to prakticky pro všechny, pro každého, kdo se cítí být dítětem a je to pro každého Josefáka tělem i duší a každého, kdo sem přijde v dobrém, tak za Josefáka považujeme. Několik posledních ročníků provází josefovskou drakiádu krásné, ovšem nikoli větrné počasí. Tím se ale josefovští nenechali odradit a tak jsme ve vzduchu mohli pozorovat draky doma vyrobené nebo ty koupené s nejrozmanitějšími motivy. Líbí se ti tady dneska? Jo. A co se ti nejvíc líbilo? Pouštěte draky. Pouštěl jsi tady dneska draky? Ano. A měl jsi vyrobeného nebo koupeného? Koupeného. Lítal tvůj drak vysoko? Jasně. Jak se ti tady líbí? Je to tady hezký. A měla koupeného draka nebo jsi ho vyráběla? Koupeného. A lítal vysoko? Ani moc ne. Pouštěla jsi draky? Pouštěla. A měla jsi koupeného draka nebo jsi ho vyráběla? Koupeného. Lítal vysoko? Moc ne, ale docela jo. Poté, co si místní zaběhali na fotbalovém hřišti, přesunula se zábava na dětské hřiště a k táboráku, kde si každý za odměnu mohl upéct špekáček, či se osvěžit dobrým pitím, pobesedovat s přáteli a strávit příjemné chvíle s rodinou. Jak se vám dnešní drakiáda líbila? Líbila, sice málo foukalo, ale ostatně dobrý. Měli jste koupené draky, nebo jste si je vyráběli doma? Koupili jsme draky. Umí sice babička vyrobit, ale nebyl na to čas. A jak lítali? Lítali vysoko? No, ti první koupení lítali docela dobře a pak jsme si půjčili jednoho tady místního a ten měl strašně dlouhý odsaz a nelítal vůbec.